Dobrý den, vítejte v odborném fóru. Dnešní setkání bude ryze knihovnické, protože dnes se budeme zabývat unikátními osobními knihovnami, které se nachází ve fondu Moravské zemské knihovny v Brně. Mám radost, že naše pozvání přijali kolegyně Lenka Pokorná Koritarová a Jindra Pavelková, které nám vybrané osobní knihovny z fondu MZK představí. Už se těším na dnešní přednášku a předávám vám slovo. Prosím. Dobrý den, já bych se tady ráda představila. Jmenuji se Lenka Pokorná Koritárová, pracuji v Moravské zemské knihovně jako bibliografka a vědecká výzkumná pracovnice. A jedním z mých úkolů bylo zpracovat knihu Josefa Floriana. Kromě Josefa Floriana bych vás dneska ráda seznámila také s osobní knihovnou Otokara Březiny a Jakuba Demla, ale s tím, že zaměřím se primárně na Josefa Floriana. Tito tři muži pocházeli z Vysočiny. Byli to tři rodáci z Vysočiny, tři Moravané. Učitel básník Otokar Březina, kněz a spisovatel Jakub Deml a překladatel a vydavatel Josef Florian. Nikoli tedy spisovatel, jak jsme se mohli dočíst. To, že se budeme bavit o osobních knihovnách, znamená, že se budeme bavit o příručních knihovnách těchto tří osobností. Neznamená to tedy, že by tam měly být díla, která napsali nebo vydali, ale to, co měli uložené ve svých domácnostech, co četli, s čím pracovali. Tito muži významným způsobem zasáhli do vývoje českého, moravského, katolického, literárního a kulturního života první poloviny 20. století. Vzájemně se znali. Nejdříve se seznámili Březina s Demlem na konci 19. století. Na začátku století 20. se seznámil Březina s Florianem, tím, že Florian pořádal jednu finanční sbírku pro francouzského spisovatele Leona Bloha, s jehož jménem se ještě dneska setkáme. A byl to právě Březina, který poté seznámil Jakuba Demla s Josefem Florianem. Březina a Deml byli velcí přátelé. Deml považoval Březinu za svého mentora, za svého učitele a přítele. Florian byl v postavení trošku jiném, byl sice jejich, dá se říct, přítelem, ale byl to především člověk, který vydával knihy, hledal podporovatele, administrátory a Březina. Floriana podporoval jak finančně, tak i odebíráním jeho knih, společným nakupováním knížek. Jakub Deml v roce 1904 až do roku 1911 s Florianem aktivně spolupracoval, dokonce s ním několik let žil. Poté jejich vztahy byly, dá se říct, velmi vyhrocené a pohybovali se na také sinusoidě. Znovu se začali víc přátelit na konci 20. let, zhruba do poloviny let 30., kdy opět se to velmi vyhrotilo. V době seznámení s Deblem a Florianem Březina patřil mezi respektované české básnické autority, které oceňovali literární kritici i čtenáři, a to do té míry, že když v roce 1929 zemřel, tak měl na svém kontě již 9. národní nominaci na Nobelovu cenu za literaturu. My se podíváme, ve kterých místech se geograficky pohybujeme. Je to Stará Říše, která leží zhruba 26 km jižně od Jihlavy a 12 km východně od Telče. To je ten hnědý puntík. Poté Jaroměřice nad Rokytnou, které bylo místem pobytu Otokara Březiny, a Tasov, oranžový puntík, kde většinu svého života prožil Jakub Deml. Začneme ale u konce pohledem na místo, kde jsou nyní tyto knihovny uložené. Jsou uložené ve skladu v jedné uličce vedle sebe v uzamčených prostorech oddělených od ostatního fondu a podléhají zvláštnímu režimu zacházení. Čtenáři si knihy mohou objednat a studovat prezenčně pod dohledem knihovníka. Tyto osobní knihovny byly zpracovány v rámci běžných přírůstkových knih, nemají teda žádné speciální přírůstkové knihy.
na rozdíl od knihovny Milana Kundery, o které za chvíli uslyšíte. Každá tato sbírka ale dostala speciální označení lokaci. V případě knihovny Otokara Březiny je to OB, v případě Demla Deml a u Floriana Flo. Tyto knížky si také pod tady touto lokací můžete vyhledat v našem katalogu zadáním toho začátku signatury. Toto, vrátím zpátky, je pohled na knihovnu nejdříve Josefa Floriana a v ulici pokračující dál je Deml a na konci Březina a zde máte pohled na knihy Otokara Březiny. Nejdříve se podíváme na první knihovnu, která se dostala do tehdejší univerzitní knihovny v roce 1930. A to poté, co Otokar Březina zemřel, jeho knihovna byla sepsána, rozdělena a na základě závěti z konce září roku 1928 byla rozdělena. Její odborná část a knihy s věnováními a později také bibliofilie se dostaly do fondu univerzitní knihovny a její beletristická část původně byla odevzdána reálnému gymnáziu v Moravských Budějovicích. Jednalo se tehdy o 625 titulů v 890 svazcích. Na konci 60. let se ale ukázalo, že tato knihovna není již v reálném gymnáziu, ale v depozitáři Moravského muzea v Moravských Budějovicích a nemá vlastníka. A z toho důvodu v letech 71 až 72 byla převezena do fondu Moravské zemské knihovny, kde je dodnes. A dá se říci, že se jedná o relativní úplnost. Když mluvím o relativní úplnosti, je to z toho důvodu, že na základě korespondence se nám ukázalo, že řada knih, přestože by měla být úplná, chybí. Například s Josefem Florianem si Otokar Březina vyměňoval pravidelně dopisy a v těchto dopisech byla velmi často zmíněna jedna francouzská kulturně literární revue Mercure de France. A tuto revue byste, přestože by měl mít zhruba 30 ročníků, v knihovně nenašli. A není to jenom případ tady této revue. Na tomto obrázku vidíte knihovnu, regály, knížky, ve kterých byly knihy Otokara Březiny umístěny v jeho bytě v Jaroměřicích nad Rokytnou. Tehdy ještě nebyly prosklené. Těchto knihoven bylo celkem 9 a vlezlo se tam téměř 4400 svazků. Jako druhou knihovnou se stala knihovna Jakuba Demla, která přišla do fondu Moravské zemské knihovny. A to v roce 1976 ze Západomoravského muzea v Třebíči. Tam byla od smrti Jakuba Demla v roce 1961. Jedná se o torzo knihovny, protože převažující část Demla ještě před svou smrtí rozdal nebo odprodal. Dnes tato knihovna obsahuje 1495 svazků. A když se podíváte, co byste tam našli, je to beletrie, teologie, historie, politologie, botanika a další. My se ale této knihovně dnes moc věnovat nebudeme, protože se chystáme v následujících letech knihovnu zpracovat a vyhotovit kompletní komentovaný soupis knih a připravit také výstavu ke 150. výročí narození Jakuba Demla. Nyní se ale dostaneme již k slibované knihovně Josefa Floriana. Protože nevím, jestli všichni posluchači vědí, kdo to byl Josef Florian, a je to jméno, které je známé spíše mezi obdivovateli krásné literatury, literárními a církevními historiky nebo zájemci o katolickou literaturu první poloviny 20. století a příznivci trojice spisovatelů, z nichž dvě jména jsme si již řekli, Deml a Březina, a k ním ještě patří Bohuslav Rejnek. Josef Florian byl vydavatel, byl to překladatel z francouzštiny především,
katolicky orientované literatury, který byl velmi ovlivněn učením francouzského katolického spisovatele, literárního kritika a mystika Léona Bloha. Jehož dílo překládal a vydával a zprostředkovával českému čtenáři. A nejen jeho dílo, i díla dalších spisovatelů, které Bloha propagoval, které uznával. Josef Florian se do dějin české katolické literatury nezapsal svou vlastní tvorbou, ale celoživotním zaujetím pro šíření katolické překladové literatury a důrazem na grafické zpracování knih. A to si ukážeme na následujícím slajdu. Ale zapsal se také svébytnými kritikami, didaktickou metodou studia, která byla založena na hloubkové analýze knih a témat, náboženskými postoji, důrazem na život v chudobě, negativním vztahem ke školství a k byrokracii například. Knihy a sborníky, které vydával v letech 1903 až 1941 spolu se svými spolupracovníky a rodinou, tak nemají jednotného vydavatele jako v názvu. Většinou se uvádí názvy podle edic, studium nebo dobré dílo. Mezi další edice patří ještě sborníky Nova Edvetera, Kurs, Archy. Další. Zde vidíte jenom ukázku grafického zpracování sborníku, ale také například knih, které ilustroval například Josef Čapek. Nebo jednu takovou zajímavost, ve staroříském vydavatelství vycházely první české překlady knih France Kafky. V tomto případě vidíte proměnu s ilustracemi Oty Kestra. S Josefem Florianem spolupracovala řada významných výtvarníků a grafiků, ať již českých, tak i evropských. Mezi těmito jmény byste našli Alberta Chamonyho, Willy Wessla, zmíněného Ota Kestra, nebo George Ruolta. Z těch českých zmíněný Josef Čapek, Josef Vácha, František Bílek, Bohuslav Rejnek, Jan Konoupek. Florian dokázal pro své myšlenky získat spoustu lidí, ale ke spolupracovníkům patřili například zmíněný Jakub Deml, ale také o to Albert Tichý, Bohuslav Rejnek, Josef Vašica, Ludvík Vrána nebo spisovatel Jan Čep. A také rodinní příslušníci, děti Josefa Floriana. Josef Florian se řídil dvěma životními moty. Jedna je replika z knihy Chudá žena Leona Bloha. Ta se stala pro něj heslem života v chudobě. Cituji, nevchází se do ráje ani zítra, ani pozítřku, ani za 10 let. Vstupme se tam dnes, když jsme chudi a křižování. To byl ten život v chudobě, kterému se odevzdal jak Florian, tak jeho rodina. Ta motivace pro budování knihovny ho provázela celý život. Knihy sehrály v životě Josefa Floriana a jeho početné rodiny zcela unikátní roli a téměř veškerá činnost se odehrála v bezprostřední blízkosti knih a právě kvůli knihám. Nebylo to pouze vydávání knížek, ale bylo to i nákupy a zhromažďování knih. Svou knihovnu intenzivně rozšiřoval přibližně od roku 1900. A řídil se přitom ideou skotského spisovatele Thomase Carlyla. Místem, kam si chodíme pro vědomosti, ba i vědomosti teoretické, jsou knihy sami. Pravou univerzitou dneška je sbírka knih. Florian se snažil vybudovat křesťanskou univerzitu, tím myšleno tu knihovnu. A jeho druhým cílem bylo zachránit knihy s hodnotným obsahem a mimořádným zpracováním před koncem světa, ve který věřil. A to byla ta jeho víra v La Saletu, kterou měl společnou s Leonem Blohem. Pro své teze a cíle se mu podařilo získat
natchnout movitější i méně movité dárce a příznivce a mezi nimi i Otokara Březinu, který Floriana podporoval tím, že od něj odebíral knížky, ale také mu pomáhal splácet různé poukázky, to bylo tiskárnám, bankám nebo společné nákupy knihkupcům. Odhadovaný rozsah knih Josefa Floriana činí 5 až 8 či 10 tisíc svazků knih a časopisů. My to přesné číslo neznáme a nejspíš se nikdy ani nedozvíme. Existovaly dva inventáře, které však v tuhle chvíli jsou nezvěstné. Důležité je, že v naší knihovně je umístěno zhruba 417 knih v 540 svacích, které se podařilo udržet pohromadě. Ale jakým způsobem získával knihy Josef Florian a jeho spolupracovníci? Bylo to přes nákupy a dary. Nákupy jak u domácích či zahraničních nakladatelů, knihkupců, antikvariátu i skrze individuální kontakty. Florian i jeho spolupracovníci vedli rozsáhlé korespondence za účelem získání konkrétního titulu. A také s Březinou si tímhletím způsobem vypomáhali a nakupovali společně. Umístění knihovny se měnilo podle místa bydliště Florianovy rodiny, ale největší část své existence měl ve Staré Říši. Oblíbenými tématy Josefa Floriana byly jednak knihy Leona Bloha, knihy, které Leon Bloha doporučoval. Byla to La Saleta, Zjevení Matky Boží ze 40. let 19. století v Provence, Etiopie a dále Kult Napoleona, Krištofa Kolumba, Janis Arku, Byzanc. Hodně ho zajímalo středověké umění a samozřejmě náboženství, církev, církevní dějiny. Do Staré Říše se sjížděly osobnosti českého, moravského a kulturního života. Nacházeli sem cestu mladí studenti a umělci, které uchvátili vydávané knihy. Uchvátil je Florianův výklad i životní postoj k víře a k chudobě. Knihovna tak sloužila jako centrální místnost, z níž se přijímali hosté, kde se jedlo, kde se diskutovalo, přednášelo i přespávalo. A na knihu máme možnost si přečíst řadu různých vzpomínek. Já jsem pro vás vybrala dvě vzpomínky, a to spisovatele Jana Čepa, který se do Staré Říše dostal v polovině 20. let. Ten popisoval knihovnu těmito slovy. Vyzval nás, abychom si sedli v místnosti s nízkým stropem vyslané knihami. Dům, kde bydlil, byla stará stodola a chlévy sousedního statku. Po stěnách visely reprodukce slavných obrazů. K našemu úžasu nám ukázal dva nebo tři originály George Ruolta, s nímž se seznámil prostřednictvím Leona Bloha. A druhá vzpomínka je opata břevnovského kláštera Anastáze Opaska, jenž v exilu v 70. letech spolu zakládal katolické sdružení Opus Bonum, které se symbolicky přihlásilo právě k odkazu Josefa Floriana. Opus Bonum, neboli dobré dílo. A ten napsal, knihovna, kde jsem někdy spával, je ústřední místností Florianova domu. Je to velká místnost se stovkami a stovkami knih, sebraných, stále doplňovaných, vzácných knih v mnoha jazycích. A když se podíváte na tento linorit, tak uprostřed se nachází stodola u punčochářů. Byla to punčochářovi, byli příbuzní Josefa Floriana, má to sestřenice. A zde měli přestavenou část přespání. Uvnitř to vypadalo přibližně takto. Zde Josef Florian ve své pracovně a za ním jsou vidět truhlíky plné knih, na kterých byly právě připevněné obrazy George Ruota. A nad těmito truhlíky v tomto případě visí jeden z obrazů. Na pravé straně můžete vidět reprint obrazu Ecce Homo, právě George Ruota, který je vytisknutý v obrazech z Utrpení páně Gabriela Miroa.
Knihovna se v roce 1934 přemístila z této stodoly u Punčochářů do nově postavené vily, která byla vystavěna díky finančnímu financím Florianova bratra Jana. Uvnitř to vypadalo přibližně takto. Byl to prostor rozdělený knihami na dvě části a knihy byly od vrchu dolů. Tyto fotografie jsou z roku 1998 a jsou to jedny z posledních fotografií, které zachycují knihovnu v tom jejím původním prostředí. Jak se knihovna Josefa Floriana dostala do fondu Moravské zemské knihovny? Josef Florian nezanechal závěť a příliš mnoho dědiců úplně nevyústilo v nejideálnější konec. Majetkové nezhody mezi sourozenci vyvrcholily na přelom tisíciletí, ale k postupnému dílčímu rozprodávání knih již podle informací Jana Placáka, jednoho z antikvářů, docházelo minimálně od konce 80. let 20. století. Vyklízení knihovny a odprodej knih do antikvariátu proběhl zhruba kolem roku 2000 a to přesné datum není známo. V jednom z antikvariátů stichla klika pana Placáka, našla tyto knihy přes jednoho známého, našla tyto knihy Jitka Bednářová, odborná asistentka Ústavu české literatury a knihovnictví Filozofické fakulty Masarykovy univerzity, která se v té době již Florianem a jeho francouzskými autory zabývala v disertační práci. Rozběhla tak akci odkupu toho torza původní knihovny. V té době se již jednalo opravdu jenom o torzo, převážně francouzsky psaných spisů. A než se podařilo odprodej zcela zastavit, tak byla podstatná část nejzácnějších tisků už nenávratně rozebrána. Nastalo jednání mezi Moravskozemskou knihovnou a zástupci Filozofické fakulty o umístění knih a dále mezi Moravskozemskou knihovnou a Ministerstvem kultury o finanční dotaci. Problém byl, že žádná z institucí si sama o sobě nemohla dovolit zaplatit částky, které byly požadovány za odkup knih. Nákupy nastaly teda v roce 2002, proběhly ve dvou fázích a v roce 2002 se odkoupilo 386 knih v 501 svazcích za celkem 676 tisíc korun. Na tom financování se podílelo jak Ministerstvo kultury, tak také se vybrali se finance z finanční sbírky, kterou pořádala Jitka Bednářová a částečně i vlastními prostředky se podílela Moravská zemská knihovna. V následujícím roce se ještě odkoupilo 29 knih. Tyto knihy jsou s dedikacemi, osobními dedikacemi Josefu Florianovi nebo některým členům jeho rodiny. A zde v tomto případě se tam již vyskytují také knihy českých spisovatelů, překladatelů, vydavatelů. Většinou se jedná o básnické sbírky. V roce 2006 a 2007 byly přikoupeny další dvě knihy. Dnes vlastně víme, že knihy z knihovny Josefa Floriana se dají poznat právě nějakými dedikacemi nebo zvláštním značkou, kterou používal Josef Florian pro označení knih, které ho zvláště zaujaly. Josef Florian, nebo knihovna Josefa Floriana, to torzo, které máme v Moravské zemské knihovně, z 85% obsahuje francouzsky psanou literaturu, ale najdeme tam také knihy v němčině, latině, částečně tedy i v češtině, italštině, angličtině, ale například i v etiopštině. Z tematického pohledu je tam převažuje francouzská beletrie a literárně historické, lingvistické, filozofické, vlastivědné, historické a konhistorické, teologické, církevně historické, různé náboženské a hagiografické spisy.
A velmi vzácné jsou tam i reprodukce a faksimile rukopisů a různých kronik. Já jsem si pro vás vybrala ukázky různých jazykových obsahových variant Písma svatého. Těch je tam zhruba 8. V tomto případě na prvním místě zleva je reprodukce Vyobrazení stvoření světa s moralizující Bible z rukopisu ze 13. století. Uprostřed vidíte titulní list Nového a Starého zákona v němčině a na pravé straně Nový zákon v etiopštině z roku 1830. Kniha v rukách Březiny, Demla a Floriana. Byly to tři naprosto odlišné osobnosti i z toho pohledu zacházení s knihou. Březina má knížky bez spisku, najdeme tam pouze dedikace či podpisy. V případě Demla je knížka hodně často popsaná, podtrhané vpisky, vyskytují se tam různé komentáře, dialogy s knihou a také dedikace. U Floriana většina vpisku se váže k vydavatelské a překladatelské činnosti. Najdeme tam označení části knih, které jsou určené k překladům, ať už je to označení číslem, písmenem nebo nějakou linkou. Dále překlady slovíček, instrukce pro tiskaře a dále stručné informace, které jsou spjaté se získáváním knih nebo speciální označení knih těmi červeno-růžovými puntíky v pravém horním rohu. A taktéž dedikace. U Březiny je téměř 500 knih. Téměř 500 knih obsahuje osobní dedikace adresované Otokaru Březinovi. Z toho 16 pochází od Jakuba Demla a 25 od Josefa Floriana. Josef Florian vynikal v těchto dedikacích. Jeho dedikace jsou specifické, jsou velmi osobní a poměrně dlouhé. V knihovně Jakuba Demla bychom našli dedikace například od Březiny, Richarda Weinera, Růženy Svobodové nebo Karla Čapka. V knihovně Josefa Floriana je nejcennější částí, je vlastně takovou nejrozsáhlejší, nejucelenější a nejhodnotnější částí jsou knihy, které jsou spjaté s Leonem Bloem, což byly spisy, které se staly vlajkovou lodí staroříšského vydavatelství. Mezi těmito spisy bychom našli 24 exemplářů, které Leon Blois buď sepsal sám, nebo editoval. A 11 z nich obsahuje adresované osobité věnování adresované Josefu Florianovi. V těchto latinsko-francouzských věnováních Floriana označuje za svého hrdiného překladatele nebo překladatele na nebesích, mého milého přítele nebo velkého přítele chudých. Josef Florian byl prvním překladatelem a vydavatelem knih Leona Bloa mimo Francii. A snažil se ho, přestože byl chudý a těch financí neměl moc, podporovat také finančně. A v knihovně najdeme, a co je zajímavé, najdeme jak francouzské originály, a to v knihovně Josefa Floriana, tak potom české překlady. České překlady těchto francouzských originálů. V tomto případě se jedná o Spásu skrze Židy, na které se podílel i Otakar Březina. Že máte knížky jak z knihovny Josefa Floriana, tak potom překlady v knihovně Otokara Březiny. Josef Florian psal Otokaru Březinovi v tomto případě například Otokaru Březinovi spoludělníku tohoto českého roucha na přikrytí nahoty lidu. Spoludělníku z toho důvodu, že pomáhal Josefu Florianovi s překladem, napsal mu k tomu komentáře a doporučení. Jedna z dalších knih, některé knihy měl Josef Florian ve více vydáních, jako v případě tady tohoto francouzského originálu Zoufalce.
A zde jsem pro vás připravila ukázku, jak mohla a jak vypadá knížka, kterou Josef Florián překládal. Byla to ale jedna z prvních knih, kterou vůbec od Leona Bloa překládal. Ty další, v těch již byste tolik vpisků nenašli a v žádném případě byste nenašli tuží psan. Byla výjimka. Příklad dedikace Demla Florianovi z knihovny Josefa Floriana a v tomto případě se jedná o knihu, kterou ilustroval Jan Konoupek. Z Březinovy knihovny zase dedikace Demla Březinovi. Je to knížka, která byla vydaná ještě v době působení Jakuba Demla ve staroříšském vydavatelství. A ukázka i dedikace Březina Demlovi z Demlovy knihovny, kde označuje Demla jako svého přítele. Samozřejmě dneska jste slyšeli pouze pár informací o jak knihovnách Otokara Březiny Jakuba Demla, ale také Josefa Floriana. Jejich historie je mnohem složitější a obsáhlejší. Pokud byste měli zájem o to se podívat na něco dalšího, tak máme katalog k dispozici, do kterého svými texty přispěli doktorka Jitka Bednářová, také francouzský bohemista Xavier Kalmiš a například církevní historik doktor Petr Husák. Kromě toho bych vám doporučila knížky doktorky Bednářové, její studie na téma Josefa Floriana a nebo obsáhlou bibliografii staroříšského díla Andreje Stankoviče. Podobně máme také katalog k Březinové knihovně, který je stejně jako katalog ke knihovně Josefa Floriana k dispozici na stránkách Moravské zemské knihovny v kategorii publikace. No a tímto bych se s vámi rozloučila a poděkovala za pozornost. Pokud budete mít nějaké dotazy, velmi ráda, je, pokud je budu znát, ty odpovíte, vám odpovím. Než se některý z těch dotazů objeví, tak já bych se možná na začátek zeptala. Vy jste popisovala, že ve vašich fondech je vlastně jenom fragment té osobní knihovny Josefa Floriana. Kde dál najdeme další exempláře z jeho osobních sbírek? No to bychom taky rádi věděli. V knihovnách soukromníků. Některé z těch exemplářů byly opravdu velmi vzácné kusy, takže o ně měli velký zájem různí soukromí sběratelé. Takže kdyby náhodou kdokoliv věděl, že má někdo ze známých knížky z knihovny Josefa Floriana, které by třeba chtěl někdy věnovat, tak my, anebo prodat, tak my bychom velmi rádi, kdybychom tu knihovnu mohli i dále rozšiřovat. Tyto knížky dneska poznáme jenom podle těch dedikací, které jsou adresované buď Josefu Florianovi nebo některému členu z rodiny Josefa Floriana. A nebo, jak jsem již říkala, podle těch specifických vpisků, a nebo červeno-růžových puntíků, které najdete v horním pravém rohu buď titulního listu nebo obálky. Takže my nevíme, kde je zbytek. Ale pokud se teda některé třeba jako dále vyskytnou, tak vy jste ochotní tu sbírku vlastně budovat dál, jo? Dávat ji dohromady, pokud by k tomu byla ta příležitost. Rádi bychom. Já si teda jenom, já mám takový doplnění, já si pamatuju ještě dříve z přednášek, že jsme v Mátníku národního písemnictví taky viděli několik svazků a přímo staroříšskému vydavatelství jsme se docela podrobně věnovali, tak za to, že v Památníku národního písemnictví by se taky asi našly nějaké svazky. Tam mi říkali, že mají korespondenci a to rozhodně velkou část korespondence mají právě v Památníku, potom část korespondence se nachází i v Moravském zemském muzeu a v muzeu v Třebíči. Ale že by měli i knihy, tak to jsem třeba já osobně nevěděla. Tak moc děkuji za informaci. Já jsem to popletla, ale vím, že jsme se mu věnovali a docela dopodrobná, tak jsem nabyla dojmu, že jsme si je tam i ukazovali. A teď se nejsem úplně tak jistá. No, ty knížky, které byly nakoupeny během mimořádného nákupu v roce 2003, byly původně určené pro Památník národního písemnictví. Nakonec se ale rozhodlo, že budou
budou předány nebo budou odkoupeny Moravskou zemskou knihovnou, tak aby se ta knihovna držela v co největší možné úplnosti. I když se opravdu jedná o torzo, to je 5-10% svazku, které původně měla knihovna Josefa Floriana obsahovat. Děkuji za doplnění. A protože tu teď žádné dotazy nevidím, tak bych ráda tedy předala slovo doktorce Pavelkové. Tak já moc děkuji za slovo a za pozvání a představila bych vám knihovnu Milana Kundery, kterou jsme si mysleli, že máme v úplnosti, ale neustále nám z Paříže dochází nějaké další knížky. Tak a to tam vypadalo už docela prázdně, když se odvázela poslední. Tady jenom takové úvodní foto, tak to vypadá knihovna Milana Kundery, když ji navštívíte u nás v Moravské zemské knihovně. Je to vlastně nejnověji vybudovaný prostor s poměrně velkorysý studijní prostor, kde momentálně, a ještě se k tomu v průběhu povídání dostanu, je umístěna zatím jenom část fondu. A v budoucnu nebo snad v blízké budoucnosti se budeme snažit tam nějakým způsobem dostat i tu druhou část, aby tam bylo co nejvíce knih pospolu. A co se týká té ideje dostat knihovnu Milana Kundery do Brna, do Moravské zemské knihovny, tak ta vznikla tak naprosto neformálně. My jsme v roce pro rok 2019 připravovali výstavu zaměřenou na překlady děl Milana Kundery a v rámci této práce, kdy se spolupracovalo i právě s manželi Kunderovými, byla položena otázka, co jednou s těmi knihami u nich doma bude. A paní Kunderová přišla s nápadem, že by mohly být tyto knihy převezeny do Brna. Pan Kundera k tomu dal souhlas, byla uzavřena darovací smlouva a takovým motivem pro stěhování těch knížek do Brna byl i takový symbolický návrat Milana Kundery do rodného Brna. Z důvodu covidové pandemie došlo k převozu knih a archivního fondu z Paříže do Brna až v letních měsících roku 2022. To přijel archiv, ta autorská knihovna přijela v říjnu 2022 a jako poslední část fondu byla loni na konci srpna až po smrti Milana Kundery převezena jeho osobní knihovna, protože on sice počítal s tím převozem, ale logicky vzato celý život žil mezi knihami, tak vlastně nechtěl odcházet z tohoto světa mezi prázdnými regály. Ke slavnostnímu otevření toho prostoru, který jste měli možnost vidět na tom předchozím slajdu, došlo loni 1. dubna, tedy k 94. narozeninám Milana Kundery. Co ten fond obsahuje? Je to poměrně velká část autorských výtisků v 56 různých jazycích, osobní knihovna Milana Kundery, výstřižkový archiv, fond ocenění a vyznamenání a takový ucelenější archivní fond, který potom dále obsahuje zejména fotografie a různé části korespondence. Co se týká těch autorských výtisků, tak jednoduchá definice, jsou to jednotlivá díla Milana Kundery vydávaná v různých jazycích a zasílaná vydavateli buď tedy přímo Milanu Kunderovi, anebo právě i po roce 2020. Na základě té darovací smlouvy je jeden exemplář posílán i přímo do Moravské zemské knihovny. Pokud byste si chtěli udělat představu o tom, v jakých jazycích, jak často, u kterých nakladatelů ty knihy Milana Kundery vychází, tak doporučuji tady tu specializovanou mapu, kterou jsme tvořili v rámci předchozího NAKI projektu, kde jsme se věnovali překladové literatuře, kde jsou vlastně evidovány všechna vydání, která se nám podařilo zjistit. Teď při té práci s knihou v ruce je ještě stále dolaďujeme a doplňujeme a tu mapu aktualizujeme relativně průběžně. Takže tam si můžete udělat představu o vlastně komplexním překladovém díle Milana Kundery, protože ne všechny exempláře se k nám dostaly,
což je sice na jednu stranu škoda, na druhou stranu jsme za to asi i rádi, protože už teď bychom se u některých titulů nevešli do regálu a to nám ještě docházejí ty další a další exempláře stále vydávané. Tady jenom pohled na tu specializovanou mapu, jak to vypadá, tam si sami vlastně můžete odzkoušet, proklikat, přizumovat si a zároveň ta mapa má i medailonky překladatelů a nakladatelství, které se na vydávání díla Milana Kundery podílejí. Tady jenom pro přehled, o jaké tituly se v těch autorských výtiscích vlastně jedná. Je to soubor povídek Směšné lásky, potom těch 10 Kunderových románů, knihy esejů a i divadelní hry. Těch vydání jsme, tedy je tam záměrně zatím k 1. listopadu 2023, protože to doplňování stále probíhá, takže data budeme aktualizovat zase až v nějaké, řekněme, pauze v tom zpracování. Tak těch vydání bylo evidováno k tomuto datu 3687. Mých fyzicky v Brně ke studiu máme něco přes 1600 vydání ve více než 2000 exemplářích. Už jsem říkala, dílo Milana Kundery bylo vydáno v 650 jazycích, v Brně máme vydání v 50 jazycích, chybí nám knihy vydané v bengálštině, esperantu, fričtině, hinštině, indonéštině a sinhalštině. Nutno ovšem říct, že žádné z Kunderových děl nebylo přeloženo do všech 56 jazyků. Nejčastěji byla překládána Nesnesitelná lehkost bytí, tu známe ve 47 různých jazycích, Nesmrtelnost ve 44 jazycích a Valčík na rozloučenou a Život je jinde ve 42 jazycích. S tím, že nejkompletnější zastoupení u nás v Brně, co se toho jazykového hlediska týká, tak je u titulu Směšné lásky a Život je jinde, kde nám chybí pouze jeden z těch jazyků a potom Nesnesitelná lehkost bytí, Pomalost a Slavnost bez významnosti, kde nám ty jazyky chybí dva. Nejčastěji jsou v těch autorských výtiscích zastoupeny jazyky, jako je francouzština, němčina, čínština, portugalština, španělština. Je to i z toho důvodu, že v těchto pěti jazycích je Kunderovo dílo vydáváno opravdu nejvíce. Španělština v dnešní době už má 5 jazykových řád. Já tady nemám uvedenou italštinu, která spolu s tou španělštinou třeba za loňský rok v těch nově vydaných nebo nových vydaných těch titulů absolutně dominovala, a to z toho důvodu, že my máme v těch dochovaných svazcích poměrně velkou mezeru. My to máme většinou tak, že máme to první vydání a pak máme úplnější řady až třeba z posledních 10-15 let a to mezi tím nám docela často chybí. U některých jazyků je to dáno prostě i tím, že Milan Kundera rozdával ty výtisky, které mu docházely do Paříže, třeba svým známým s různými věnováními. Nejčastěji u nás v knihovně naleznete Nesnesitelnou lehkost bytí, která ovšem i celosvětově vychází absolutně nejvíce. Druhým v pořadí je román Žert, následují Směšné lásky a Kniha smíchu a zapomnění. Už jsem říkala, že ten knihovní fond se neustále rozrůstá o nová vydání. Třeba za rok 2023 přišlo 64 nových knih, a nejvíce v italštině, to bylo 20 různých vydání a španělštině těch bylo dokonce 26. Právě Italové a Španělé vydávají dílo Milana Kundery opravdu velmi masivně. Italské nakladatelství Adelphi vydává některé tituly ve dvou, některé i ve třech edičních řadách. K tomu mají ještě jednu edici e-knih a i za Kunderova života Adelphi z těch, řekněme, 15 titulů běžně ročně vydalo 10 vždy v nové edici. Poté, co Milan Kundera v červenci loňského roku zemřel, tak nakladatelství Adelphi Nesnesitelnou lehkost bytí vydalo například už teďka ve třech edicích, poslední přišla minulý týden, a vlastně vrátilo se i k některým těm edičním řadám, které třeba 10 let neměly nová vydání a zase vlastně v těchto nových nebo v těchto stávajících edičních řadách tu knihu dovydalo. Takže jestliže nám dříve bývalo pravidlem, že z Itálie přišla tak jedna kniha měsíčně, tak loni nám to chodilo vyloženě po bednách.
Tady jenom ukázka jejich stránek, kde vlastně si můžete udělat i představu o tom, která kniha vychází v kterých těch vydáních. Španělské nakladatelství Tusquets Editores je na tom velmi podobně. Od roku 2022 má dokonce už 4 ediční řady. Dostanu se u toho ještě dále u vizuální podoby těch knížek. Zhruba po roce 2000, nejčastěji nebo posléze potom po roce 2010, u německých vydavatelů potom po roce 2014 se do vizuálu Kunderových knih dostávají ty kresby. S tím, že jak italské nakladatelství Adelphi, to si drží opravdu ten svůj vizuál a k těm kresbám nepřešlo, tak španělské nakladatelství Tusquets Editores to prostě vyřešilo, takže přidalo 4. ediční řadu, která je vyloženě jako v tomhletom novém moderním vizuálu, ale právě po smrti Milana Kundery obnovili i všechny ty 3 předchozí a dovydali vlastně všechny ty tituly i v těch předchozích 3 edičních řadách. Na to Tusquets Editores vydá ještě jednu samostatnou katalánskou ediční řadu Labutaxa a má ještě i samozřejmě jednu řadu e-knih. Tadle je ukázka jenom toho, co se zhruba 2 měsíce po smrti Milana Kundery sešlo na mém stole. Tak jak už mluvila kolegyně, i Kunderova knihovna obsahuje hojné množství autorských poznámek a různých komentářů. U těch autorských výtisků ty Kunderovy komentáře směřují k zdokonalení překladu, proto nejčastěji tyto komentáře nacházíme v různých vydáních francouzských, kde zejména u těch titulů, které Kundera napsal, potažmo publikoval nejprve v češtině, tak s každým novým a novým vydáním se snažil vlastně vyprecizovat tento francouzské znění tak, aby odpovídalo tomu, co bylo řečeno v té češtině. Jednoznačně pozorujeme, že u těch titulů, kde Kundera už ty knihy sám psal ve francouzštině, tak tato okomentovaná vydání vlastně chybí. Ale tyto autorské komentáře najdeme i v českých vydáních, zejména tam, kde právě první české vydání vyšlo třeba v Torontu, v 68 Publishers, a vycházelo z toho původního Kunderova rukopisu, tak pro vydání v nakladatelství Atlantis po roce 1990 se objevují právě v těchto těch starých samizdatových vydáních úpravy českého textu, tak aby vlastně více, řekněme, ladili i s tím finálním, můžeme říct, finálním francouzským textem. A tyhle ty autorské zásahy samozřejmě najdeme i v anglických a německých vydáních. Kundera v tomto je velmi specifický. On je vlastně byl jediným žijícím autorem v té době, kdy to vyšlo, kdy mu prestižní francouzské nakladatelství Gallimard, které vydávalo jeho knihy, uspořádalo souborné dílo. On se na uspořádání toho souborného díla velmi intenzivně sám podílel. Ještě to má takovou drobnou příhodu, že Antoine Gallimard se ho zeptal, zdali již je hotov se vším, co chce napsat, že by tedy vydal jeho souborné dílo a Kundera mu řekl, že ano. A 2 roky poté, co vyšlo toto souborné dílo v edici Plejády, tak Kundera publikoval svůj poslední román Slavnost bez významnosti, takže druhý svazek Plejád musel projít ediční úpravou, aby do něj mohl být tento svazek nebo toto dílo zakomponováno. A mohli bychom říct, že co se textu týká, tak by vlastně z našeho úhlu pohledu ty Plejády měly představovat ten kompletní francouzský text. Ovšem není to pravda, protože i v dalších vydáních u Gallimardu, ještě poté, co vyšla ta edice Plejády, nacházíme Kunderovy zásahy do textu, takže si můžeme s jistotou říct, že finální texty jsou vlastně opravdu až teď. A je to i velmi hezky vidět. Minulý týden dopatovaly 3 tituly z Portugalska, kde u 2 z těch titulů je uvedený dokonce nový překladatel. Tak jsem to více zkoumala, protože mě to zarazilo, že by to někdo překládal teď znova. A zjistila jsem, že oni opravdu si dali tu práci a tím, že ty texty vyšly až po, ty knihy vyšly až po Kunderově smrti, tak si opravdu vzali teď již finální znění toho Kunderova díla a vlastně ho zrevidovali pro tu portugalštinu, aby si opravdu do budoucna mohli být jistí, že už mají opravdu absolutně aktuální a finální znění. Tak.
A tady máte jenom ukázky, tohle je shodou okolností první vydání žartu ve francouzštině, nad kterým všechny ty Kunderovy zásahy v podstatě vznikly, a to z toho důvodu, že tehdejší překladatel, kterého Gallimard pro Kunderu vybral, Marcel Aymoin, měl pocit, že tohoto ve Francii nejještě příliš známého a snad tedy začínajícího spisovatele musí jaksi jazykově přiblížit francouzskému čtenářstvu. A ta kniha ani není tak přeložená, jako spíš přebásněná. A Kundera, když mu ta kniha přišla, tak ji prostě uložil do regálu, neřešil to, a pak mu nějaký známý říká, ty píšeš takovým docela barokním jazykem. A Kundera se vyděsil, vzal si tu knihu a zjistil, co mu s tím ten překladatel udělal. Takže následně mu Gallimard dal nového překladatele, který neměl tu tendenci Kunderu pofrancoušťovat a dodržoval víc ten jeho styl. A vlastně od tohoto okamžiku se datuje taková ta tradice toho, že Kundera má tendenci v podstatě ve všech jazycích, kterými byl schopen vládnout, nebo aspoň tam, kde měl natolik dobré přátelé, že byli schopni mu s tím třeba jazykově pomoct, tak spolupracuje s těmi překladateli tak, aby opravdu ten text byl co nejvěrnější tomu, jak se Kundera, nejenom tomu, co chce říct, ale i tomu, jak se Kundera vyjadřuje, aby to opravdu i v té portugalštině, španělštině byl Kundera. Takže tady. Tady vidíte, Nesmrtelnost je taková netypická, bych řekla, v té řadě, protože je to sice poslední román, u kterého se uvádí, že ho Kundera napsal česky, ale a už teda vyšel poprvé jenom v té francouzštině, ale vzhledem k tomu, že ho nepřekládal do francouzštiny François Kerel, obvyklý Kunderův překladatel, ale Eva Bloch, tak se spíš má za to, že Kundera už vlastně na tom překladu z velké části participoval, a Eva Bloch spíš dělala jenom jakoby následnou jazykovou redakci a vlastně to celé už do té francouzštiny překládali spolu. Pro ty knihy je typické, že na přídeští nebo na předsádce jsou takhle uvedeny čísla stránek, na kterých najdete ty korektury. Takže tady ta Nesmrtelnost je opravdu až skoro do posledních vydání neustále. Tam má korekturu, dokonce posledních asi 5 vydání, tam Kundera už potom označoval jenom jedno jediné slovo a Gallimard už prostě odmítal reflektovat na tyto úpravy. Takže tato korektura se tam vyne asi posledních 5 vydání a nikdo už ji nezapracovával. Tady se jenom lehce dotknu toho vizuálu, který jsem naznačila. Tady máte pro představu, jak ty knihy vypadají v různých jazycích, v různých státech, s tím, že hodně často se právě začíná objevovat takové ty kresby. Ty kresby jsou autorské, jejich autorem je Milan Kundera. První kresbu on nakreslil ne pro knihy, ale pro svou ženu Věru. Když žili v Rennes v roce 1976, tak oni byli oba zvyklí na to, že na stěnách v bytě má něco viset. A tím, jak tam odcházeli, tak vlastně tam neviselo nic. A ona chtěla, aby ty stěny nebyly tak neustále bílé a prázdné. Takže jí Milan Kundera nakreslil jeden z těch prvních obrázků, které tedy si pověsili doma na zdi. No a po roce 2000 on nějak nebyl spokojený s vizuálním návrhem jedné obálky u Gallimardu a paní Kunderová mu říkala, no tak tam pošli nějakou tu svoji kresbu. A ono se to ujalo. Takže od té doby vždycky začne Gallimard a pak to přebírají v dnešní době vlastně s tímto vizuálem. Tady vidíte i, jak to u Kunderu vypadalo s těmi kresbami. Takže v dnešní době už vlastně anglická vydání, ať už ve Velké Británii nebo v Americe, německá vydání u Fisheru, vydání v Bulharsku, ve Francii samozřejmě, už i jedna ta ediční řada ve Španělsku, začíná se to dostávat už i na portugalská vydání, začínají převažovat tyhle ty kresby. Výjimkou toho, jak se vždycky použije jeden obrázek a ten je potom na všech těch jazykových mutacích stejný, je kniha Smíchu a zapomnění, kde francouzský grafik pro nakladatelství Gallimard omylem na té původní verzi použil obrázek od Picassa, tak to další nemohli reprodukovat. On se prostě jenom spletl, zaměnil si Kunderu s Picassem. A proto máme tedy v archivu uložené i jeho vlastní návrhy obálek právě knihy Smíchu a zapomnění pro anglické a pro německé nakladatelství, kde vlastně musel vymýšlet tu novou vizuální podobu. Tak to je, řekla bych, jediné, kde ten obrázek není sekundárně použitý, ale kde je opravdu vytvořený přímo pro tu knihu.
Zároveň tady v téhleté první části knihovny mezi těmi autorskými výtisky máme i zařazenou i literaturu, která je, kde jsou to díla jiných autorů, kam Milan Kundera psal, pro které psal úvod, doslov, nějaký úvodní esej, což z knihovnického hlediska bych řekla pro nás je to nejzajímavější, protože pokud si najdeme WordCat nebo jiný katalog a zadáme si tam Milana Kunderu jako do autora, tak samozřejmě ta vydání nám to najde, ale tyhle ty autorské počiny v těch úvodech a doslovech, samozřejmě zejména podle tam, kde probíhala stále katalogizace podle AACR, samozřejmě nemáme šanci vůbec zjistit, že se na té knize Milan Kundera nějakým způsobem podílel, takže tohle je z toho pohledu na autorské dílo Milana Kundery samozřejmě jedna z těch nejzajímavějších částí. Dostávám se k osobní knihovně. Takhle ty obrázky, co tam jsou, tak takhle knihovna stála ještě loni přímo u manželů Kunderových v bytě. Obsahuje nějaké 2333 svazků. Rozčlenit ji můžeme do takových 6 základních oblastí na literaturu, kde je to zejména samozřejmě krásná literatura, literatura faktu, teorie literatury a je to téměř polovina knihovny. Další oblastí velkou je filozofie, opravdu v nejširším slova smyslu. Nejhojněji jsou teda zastoupeny spisy Heideggera či Nietzscheho a je to zhruba 1/5 z těch 2300 svazků. Asi 17 svazků potom můžeme přiřadit do psychologie, omlouvám se, zejména jsou to díla Freuda a Junga. Další poměrně zajímavou částí je oblast věnovaná historii, kde jsou jak díla českých pozitivistů, tak i francouzské školy Anál. Velké množství mají zastoupení biografie a dějiny mentalit. Další částí jsou potom knihy spadající pod, řekněme, oblast umění. Zejména jsou to díla pojednávající o předních umělcích světové moderny, díla věnovaná filmu a také z hodně velké části různé výstavní katalogy. A neposlední, však neposlední je samozřejmě hudební věda, zde zejména jak skladby, tak teoretická díla věnovaná Leoši Janáčkovi, následně potom skladby Beethovena, Wagnera, Stravinského, Bacha a dalších a z velké části hudební teorie. V této části knihovny můžeme soudit, že část toho fondu, ten základ, pochází ještě z pozůstalosti Kunderova otce Ludvíka Kundery, prvního rektora brněnské JAMU. Co se týká jazyku, tak 2/3 té osobní knihovny jsou ve francouzštině a to napříč všemi těmi obory. Asi 1/7 děl je v češtině a většinou jsou to právě ta díla z oblasti české literatury, historie a hudební vědy. Němčina je zastoupená asi 50 svazky, zejména právě z oblasti zase hudby a literatury, Kafka, Goethe úplně nejčastěji. A jednotliviny potom jsou v angličtině, se zejména literatura, hudba, v italštině, to je výhradně literatura, v islandštině, to jsou výstavní katalogy, kde ale asi dojde k drobné revizi, protože se osobně myslím, že po hlubším ohledání zjistím, že jsou tam nějaké úvodní texty Milana Kundery, které přispíval do nějakého výstavního projektu na Islandu. A potom umění ve španělštině. Asi 1/4 těch knih v té osobní knihovně obsahuje věnování autora. Tady zase máte nějaké ukázky. Na tom pravém obrázku si můžete všimnout, tužkou jsou tam připsané 2 strany, kde si Kundera učinil ještě nějaké poznámky, takže takhle i u té osobní knihovny samozřejmě máme i ty jeho komentáře. A někdy máme to štěstí, že jsou značené přímo ty strany a nemusíme to hledat. A tady ukázka dalších věnování. Ta věnování se samozřejmě nachází nejenom v té osobní knihovně, ale i my máme vlastně ještě samostatně vyčleněný fond, který je věnovaný přímo Milanu Kunderovi, jeho dílu. Tak samozřejmě ty osobní věnování jsou i tady v téhleté části, kdy někdo něco napsal o Kunderovi, pak mu to věnoval. Přesouvám se úplně k těm poznámkám čtenáře, kromě těch věnování jsou ty knihy z velké části plné právě různých Kunderových poznámek Kundery čtenáře.
podtrhával si pasáže, dělal si poznámky na okraji. Některé ty knihy, tam je přesně vidět, sloužily jako podklad, jako studijní literatura jeho románu, nebo si tam prostě činili jenom poznámky tak, jak tu knihu četl. Někde jsou právě na přídešti, na předsádce napsány zase ty stránky, třeba kde ty poznámky má. Jinde to je právě ukazuje krásně ilustračně ta fotka, jsou tam prostě jenom takhle kancelářské svorky, které označují ty strany, kde má Kundera zatažené nějaké pasáže. No a v některých knihách Kundera vyloženě sleduje obratnost překladatele a zabývá se tím, jak byla ta která věta použita, jak třeba použitím interpunkce mohl pozměnit význam té původní věty. A vyloženě se nám takto podařilo dohledat zdrojové texty pro Kunderův esej Překlad jedné věty, kde on se zabývá vlastně nad překladem Kafky a právě máme doložený ten Kafkův zámek ve francouzštině a v němčině, kde on vlastně ty texty srovnává a zabývá se i tím, jak s tím vlastně pracuje i sám třeba editor. Tady je právě ukázka Kundery čtenáře ve spisech Heideggera o Nietzschem. A tady je ten Kafkův zámek. V francouzštině totéž. Výstřižkový archiv už jsem zmínila. Velká část toho archivního fondu, která k nám dorazila jako první, obsahuje právě výstřižky recenzí, zejména francouzských, německých, španělských, portugalských, italských, čínských, českých, ale i dalších. Máme tady občas něco v norštině, ve švédštině, v korejštině a podobně. Ty výstřižky mají různou podobu, například portugalské nakladatelství, nebo omlouvám se, brazilské nakladatelství Compania das Letras vydává nebo posílalo Kunderovým rovnou takovou hezky svázanou knížečku s těmi nejprvnějšími, můžeme říct, že to většinou tak do půl roku od vydání recenzemi na jednotlivé Kunderovy tituly. Hanzo Felák nebo Gallimard mají takové předpřipravené A4 listy s natištěnou hlavičkou, kam jenom vypíšete, na jaký titul a kdy a kde to vyšlo a pod to je vlastně nalepený ten výstřižek. No a nejčastěji teda z Francie jsou to prostě stohy, nebo i odinut ze Španělska, z Itálie, jsou to stohy papíru, výstřižků z novin, kusů novin, různého formátu, které čekají na své uspořádání. Vytáhla ten počítač, tak on to žijuká. Tak tady jenom na tom levém obrázku vidíte ty hezky uspořádané brazilské a v některých málo případech i italské svazečky, kde třeba je i ta obálka té knihy, takže je to i krásně tak jako vizuálně svázané. Pak Francouzi dosti často prostě na tu prostě okopírovanou stránku aspoň dopsali, kde to vyšlo a kdy. No a Hanze Verlag to má opravdu takhle krásně dovedeno k dokonalosti. To je ten pravý obrázek, tedy z mého úhlu pohledu, z vašeho levý, kde je opravdu napsán autor, dílo, kde to vyšlo a kdy. Což je úplně excelentní pro to další zpracování. My se snažíme z těchto výstřižků udělat uměle takové knihy výstřižků vždycky ke každému titulu od konkrétního vydavatele, protože u německých titulů my máme ty výstřižky většinou dvoje, to znamená první německé vydání, které většinou bylo v Surkampfu, a potom to jakoby obnovené vydání, které bylo v Hanze Verlagu, takže to máme většinou dvojmo. Snažíme se to uspořádat na takový základní formáty A3 nebo A4, abychom z toho byli schopni vytvořit katalogový záznam, aspoň pro takové, a zdigitalizovat to, aspoň pro takové první zpřístupnění s tím, že počítáme s tím, že až jednou bude víc času a všechno ostatní bude hotové na Kunderovi, tak se vrhneme i na vyloženě analytický rozpis těch jednotlivých článků. Součástí toho fondu jsou i časopisy. U ničeho teda samozřejmě nemáme kompletní řadu, jsou to prostě buď časopisecké studie přímo Milana Kundery nebo o Milanu Kunderovi, které vycházejí nejčastěji v těch periodicích, které tam máte uvedené, takže to tady nebudu znova předčítat. My bychom velmi rádi alespoň periodiku Atelier Durman zkompletovali, protože je to titul zabývající se vyloženě literaturou, románovou tvorbou, u jehož založení stál přímo Milan Kundera.
Už jsem zmínila, součástí té první části knihovny, která přijela, byla i právě sekundární literatura, odborné práce o Milanu Kunderovi. V tom základu to bylo 107 titulů, nejčastěji francouzsky, česky, anglicky, italsky, německy a španělsky, s takovými jednotlivinami ve švédštině, rumunštině, srbštině, slovenštině a maďarštině. A samozřejmě máme snahu, občas nám to ti nakladatelé posílají i sami, ačkoliv by nemuseli, protože ta smlouva vlastně zavazuje ty nakladatele jenom k tomu posílat nám ta další vydání těch autorských výtisků, ale samozřejmě občas mají nakladatelé sami zájem na tom, aby se k nám tyto knihy o Kunderovi dostaly rovněž, anebo se snažíme ty tituly samozřejmě vyhledávat a dokupovat, abychom i tu sekundární literaturu o díle Milana Kundery měli co nejúplnější. Už jsem přešla k tomu archivnímu fondu. Milan Kundera za svůj život získal 35 ocenění plus dalších několik čestných doktorátů, profesor a podobně. Tady máte uvedeny jenom některé z těch nejzajímavějších, nejznámějších, nejvzácnějších, jako je třeba Jeruzalemská cena, což je poslední ocenění, pro které si Milan Kundera jel osobně. Tady máte tohle obrázek, tady máte i na fotce. Tady je Mezinárodní literární cena z Makedonie, já ji tam mám uvedenou v té prezentaci, hlavně proto, že kromě takového diplomu je k tomu ještě taková hezká 5-kilová soška. A cena France Kefky, která je teda taky soška, kterou jsem ještě teda neměla šanci nafotit. Jedna z těch posledních cen. A tady je čestná legie, jedno z nejvyšších, nebo nejvyšší francouzské vyznamenání. Další součástí toho archivního fondu je soubor fotografií, ten můžeme rozdělit na dvě části. Jednak jsou to sady portrétních fotografií, s kterými se můžeme setkávat na obálkách těch knih, nebo se velmi často objevují právě v periodicích u těch recenzí, které byly publikovány. Nejčastěji vznikly v 70. až 80. letech 20. století a jejich autorkou je paní Kunderová. Ačkoliv copyrighty uvádějí něco jiného. Tady zase jenom drobná ukázka. To je z vyššího věku. No a druhou součástí tady těch portrétních fotografií jsou potom i čtyři soubory z oficiální fotografické dílny, kde tady autorkou není Věra Kunderová, ale jsou to fotografie Ferdinanda Sciani a Wilfrida Bauera, Katrin Helly a nebo Gisela Freund. Tady je Wilfried Bauer na ukázku. Pardon. No a druhá část toho fotografického fondu jsou momentky při práci s přáteli, na překladech, při různých návštěvách, eventuálně při různých oficiálních událostech, jako je převzetí Jeruzalemské ceny nebo čestného doktorátu na univerzitě v Michiganu a podobně. Ty fotografie vznikaly buď ještě tady v Čechách, v Brně a okolí, jako třeba fotografie s Josefem Válkou, eventuálně s Janem Skácelem, potom samozřejmě částečně, nebo z velké části ve Francii ještě v Rennes, anebo teda zejména potom v Paříži. A poslední součástí toho archivního fondu je takový, dá se říct, zlomeček korespondence, kde jsou zachovány třeba dopisy s Frederikem Fellinim, François Mitterrandem, Henry Kissingerem a popřípadě jsou tam gratulace k životním jubilejím. Tahle ta část toho fondu, ta korespondence, je vlastně nejméně úplný fond, protože poté, co se po rozhovoru s americkými novináři a po natočení americké verze Nesnesitelné lehkosti bytí Kundera vlastně absolutně uzavřel před světem a chtěl, aby ho prezentovali, nebo jeho osoba nebyla ta podstatná, aby on byl čten jenom skrze své knihy, tak vlastně přestal mít tendenci i tu korespondenci nějakým způsobem schraňovat a schovávat, takže to je opravdu největší torzo z celého toho fondu. No a poslední součástí toho fondu je ještě taková menší pozůstalost Ludvíka Kundery, jeho otce, jak už jsem říkala, prvního rektora brněnské JAMU. Základ tvoří dopisy rodičům ještě z první světové války, kterou strávil na východní frontě, kde přešel k legiím. Ten soubor obsahuje také několik dopisů Leoše Janáčka, které jsou většinou úředního charakteru, protože Kundera mu dělal vlastně asistenta.
A zajímavostí potom je Janáčkova pohlednice z Prahy, v níž Janáček reaguje na Kunderovo hodnocení dla Volské mše, které už jsem špatně pochopil. Knihovna Milana Kundery není jenom ten fond, který jsem vám představila, ale snaží se být také kulturní organizací, chce podněcovat diskuze, nabízet přednášky tematizující nejenom autorův odkaz, ale i otázky týkající se evropské světové kultury a společnosti. Takže se snažíme, nebo tím, v tomto duchu vlastně se neslo už to zahájení, kde proběhla také vlastně diskuze nad dílem Milana Kundery. Hlavním úkolem programové rady, která má pomáhat tedy s tím naplňováním toho kulturního poslání, je právě třeba navrhovat různé osobnosti, které by mohly do Brna přijet, přednést přednášku, účastnit se debat a podobně. Ta programová rada funguje v tomto složení, které zde máte uvedené. V loňském roce už se nám podařilo v listopadu uspořádat přednášku a čtení Roberta Menaseho, významného rakouského spisovatele a filozofa. Pro letošní rok je hlavním tématem toho cyklu jsou evropské hodnoty a evropské sounáležitosti, vycházející, dá se říct, z toho Kunderova nyní z nově objeveného eseje Únos západu a neb tragédie střední Evropy. A zatím máme domluvenou přednášku profesora Přibáně a snažíme se teď finalizovat nějaký termín přednášky Alana Finkielkrauta. Už se blížím k závěru. Co můžete tedy v knihovně ve stručnosti vidět, když přijdete? Ucelený přehled vydání Kunderových děl v 650 jazycích, sekundární literaturu k dílu Milana Kundery na jednom místě, recepci Kunderových děl v podobě výstřižkového archivu, i když ta je samozřejmě, dá se říct, kompletní, jenom v některých jazycích, někde jsou to prostě části, ale i tak se s nimi vlastně dá pracovat. Kolekce fotografií, ocenění, která Milan Kundera za své dílo získal a aspoň částečně to rozhovětě, tu korespondenci s významnými osobnostmi evropské kultury. Vše je samozřejmě zpřístupováno postupně. Blížíme se snad již nějakému finálnímu zpřístupnění veškeré té překladové literatury, následně začneme zpřístupňovat tu osobní knihovnu a paralelně s tím probíhá zpracování do elektronického katalogu MZK a následně do digitální knihovny u těch fotografií a u té recepce. Pevně doufám, že pozítřku, až mi dojede poslední část medailí z Francie, budu moct vytvořit finální záznamy a poslat do linky zpracování a následně na digitalizaci i veškerá ta Kunderova ocenění. V tuto chvíli už je vlastně kompletně uspořádána, zpracována i ten archiv těch kreseb a návrhů obálek, takže postupně nějakým způsobem kráčíme k tomu, abychom ten fond co nejdříve zpřístupnili celý. Knihy, které jsou bez nějakých Kunderových přípisků, jsou fyzicky k dispozici v té studovně, kterou jsem vám ukazovala na začátku. Veškerý další, zejména archivní materiál, je potom zpřístupňován přes digitální knihovnu, je tedy dostupný jenom zase v té studovně z hlediska ochrany autorských práv, to nejde udělat jinak, ale budou tam vlastně tímto způsobem, nebo už jsou v tuto chvíli, jsou tam dostupné ty autorské výtisky s těmi komentáři, bude se tam dostávat posléze i ta osobní knihovna s těmi čtenářskými poznámkami. Dále, kromě těch kulturních akcí, chystáme také návštěvnickou aplikaci pro orientaci po díle Milana Kundery a vzdělávací programy pro studenty středních škol. Taková první zkouška těch vzdělávacích programů by měla proběhnout ve 4. a 5. dubna a pak budou ty programy volně nabídnuté vlastně brněnským i jihomoravským školám, ale i jiným, které projeví zájem o to, aby nějakou část výuky literatury nahradili prostě přímo tou návštěvou knihovny Milana Kundery a seznámením se s jeho dílem zde v tomto prostředí. No, takže jste samozřejmě všichni zváni do Brna. Pokud nemůžete do Brna přijet, tak aspoň tu základní představu o díle Milana Kundery si můžete udělat v té specializované mapě, kterou jsem vám ukazovala na začátku. Potažmo se můžete dívat do katalogu Moravské zemské knihovny, kde samozřejmě postupně přibývají další a další záznamy. Ale, jak říkám, z hlediska ochrany autorských práv, bez toho plného přístupu k těm digitalizátům.
vše. Děkuji vám za pozornost. A my zase děkujeme za přínosnou přednášku, která byla plná zajímavostí. Děkujeme. A já bych se možná ještě vrátila k té grafické úpravě Kunderových děl, kterou jste zmínila, která mi přišla teda obzvlášť zajímavá. Chci se zeptat, která ta grafická podoba je vám nejbližší, která se vám nejvíc líbí? Přikláníte se k těm Kunderovým kresbám? Jsou vaše oblíbené nebo máte ráda nějaké jiné zpracování? No, já jsem v tomto asi tak nějak rozpolcena. Já už spíš podle toho vizuálu té knížky jako rovnou poznám, kde ta kniha vyšla. Že už jako to mám tak jako zafixované, spojené, takže když mi to pak změní, tak nakladatel, tak je to pro mě také matoucí. Ono strašně záleží. Třeba Italové mají opravdu tu grafickou podobu těch knížek, tu svoji, takovou jako specifickou, mají opravdu promyšleně pro každý ten titul vymyšlenou tu obálku, ten obrázek na tu obálku, takže to k tomu krásně ladí. Takže si dovedu představit, že by byla i strašná škoda, kdyby to nahradili vlastně těmi kresbami. Na druhou stranu úplně zbožňuji toho pejska, co je na nesnesitelné lehkosti bytí. Navíc my máme taky francouzský exemplář, kde ten pejsek není natíštěný, ale je jako prořezávaný a vlastně tudíž přes něj vidíte barvu té předsádky, která je červená, takže to ještě tak jako získává. Takže ono prostě každé má svoje, některé ty knížky jsou i bez tohohle jednotícího vizuálu, můžu říct, jako velmi hezké je vidět, že opravdu na druhou stranu bych řekla, že vlastně to krásně ukazuje, jak každá ta země v různých částech světa opravdu přistupuje k té knižní kultuře. Takže já bych řekla, že nemám úplně, jako že nejsem úplně vyhraněná pro to, jestli je tam kresba nebo je tam něco vlastního, a spíš se mi strašně líbí ta práce s tím, že můžu posuzovat nebo porovnávat, jak v těch jednotlivých částech světa vlastně přistupují k knižnímu vizuálu a té knižní kultuře jako takové. Skvělý, děkuji za to doplnění a i za váš pohled na tu grafickou úpravu. Já bych možná jenom doplnila tady v chatu, mi přistálo od studentky Denisy takové upřesnění, že má známou na českém velvyslanectví v Jižní Koreji a že i v Jižní Koreji se těší Milan Kundera velké oblibě, kde ho i stále jako propagují a proto i mezi mladými lidmi má pořád jako hodně fanoušků. Tak chci se zeptat, víte o tom, nebo máte o tom taky přehled? Víme o tom. Kundera vlastně, tam je nakladatelství Minmuza, které, nevím, jsem to řekla dobře, které vydává cíleně díla Milana Kundery. Mně se podařilo z jejich strany získat i informaci o tom, jak na nesnesitelné lehkosti bytí už bylo prodáno více než 900 tisíc exemplářů. Je to opravdu, jako jsou to obrovská čísla. Korejci někdy po tom roce 2000, kolem roku, do roku, myslím, 2015, vydali Kunderovo dílo znova vlastně jako takové souborné, akorát to není tak, jak v těch plejádách, že jsou to dva svazky jako dohromady, ale každý titul je samostatně, mají to v jednotné grafické úpravě a s tím posledním titulem na to udělali ještě takovou krásnou jednotící boxličku. Tak ta krabička byla to první, co se mi podařilo z Koreje získat pro knihovnu Milana Kundery před jejím otevřením, protože jsem prostě Milan Kundera, jak to dostával po těch jednotlivých kusech, tak samozřejmě k tomu tu krabičku neměl, tak jsem si psala s Koreou na téma, že bych sem strašně chtěla tu krabičku. Tu už máme v Brně taky. Takže ano, a je to opravdu jako okouzlující, protože, tak jak jsem říkala, ten esej Únos západu teďka zažívá vlastně nový boom právě i se situací války na Ukrajině. A to, že vychází v těch evropských jazycích, to mi přijde relativně takové, že ti čtenáři můžou pochopit, o čem ten text je. Ale snad asi jako třetí nebo čtvrtý byla tenhle titul přeložen právě do korejštiny. Což je absolutně prostě úžasné, že i takovýto titul, který vlastně reflektuje, není to jenom, že krásná literatura, ale reflektuje nějakou tu středoevropskou skutečnost, nachází svoje čtenáře právě i tak strašně daleko od našich hranic. A právě by mě vlastně strašně zajímalo, jakým způsobem to ti Korejci čtou, jestli je to pro něj jenom prostě tím, že je to literatura, která jim sedí, tím stylem, anebo jestli jsou schopní z toho vnímat i vlastně nějakou, řekněme, tu geopolitickou realitu.
Tak to je, i to mě teda překvapilo a díky za to doplnění. To možná bude jako nová informace pro spoustu z nás, že i v Jižní Koreji hodně čtou kunderu a překládají stále. Ještě mezi tím, co jste obě dvě mluvili o těch vybraných osobních knihovnách, napadlo, jestli má Moravská zemská knihovna i nadále nějaké ambice do budoucna schraňovat jakoby další sbírky osobností, nebo jestli je něco takového momentálně v plánu? No, já myslím, že bychom se hlavně měli zaměřit spíš na to, abychom zkusili zkompletovat Floriana. Nebo tak, jako není to o tom, že bychom snad cíleně uvažovali o nějakých fondech. Ono je to velmi specifické, protože my nejsme klasická sbírkotvorná organizace, takže to, že se podařilo Kunderu vůbec i s tím archivním fondem, ale právě i knihovny Březiny, Demla nebo Floriana zachovat v tom kompaktním uspořádání u nás je vlastně spíš takový malý zázrak, protože my samozřejmě běžně stavíme fond po lokacích a cokoliv, co je samostatná sbírka takhle se svojí lokací, tak nám dělá nebetyčný problém z toho knihovního hlediska, i když to vlastně takový reálný problém ani není. Ten archivní fond pro nás už je jaksi, bych řekla, větší oříšek, ale taky se s ním snažíme nějak vypořádat i právě díky třeba jiným projektům, které jsme měli z oblasti historických fondů, kde jsme se s tím archivním materiálem i pro zpřístupnění v Alefu vlastně naučili pracovat. Ale spíš je to taková ta otázka toho, že samozřejmě můžeme se zkusit rozhlídnout. Jako není to asi něco, co bychom dělali úplně cíleně, protože si nemyslím osobně, a teď teda nekoupu úplně za vlastní organizaci, že my jsme měli být organizace, kam vlastně budou putovat úplně ty osobní fondy. Pokud je to knihovna jenom složená samozřejmě z knih, tak si to ještě dovedu představit, umíme tomu nabídnout adekvátní prostor a umíme to dostat k těm čtenářům a jsme schopni to zpracovat poměrně rychle. Pokud je to osobní fond, tak říkám, narážíme tu na různá úskalí a já určitě nejsem zástupcem toho názoru, že osobní fond může jít někam do muzea a knihovna by měla jít k nám. Já si prostě myslím, že by ty fondy měly zůstávat na jednom místě kompaktně a pak teda, i když bych to neměla na půdě téhle organizaci říkat, si nemyslím, že my jsme úplně ten nejlepší cílový, nebo ta nejlepší cílová instituce pro uložení. Existují to tady prostě instituce mnohonásobně povolanější, kterým si myslím, že už v dnešní době ani ty klasické knihovní fondy na to zpřístupnění nečiní takové problémy. Ale samozřejmě, když se naskytne nějaká příležitost, budeme osloveni. Spíš je to otázka toho, že jo, Březina, Dema a Florian jsou opravdu v depozitáři. Udělat něco takového, jako teďka máme prostě speciální prostor pro Kunderu. Já věřím, že jsou autoři, kterým by se to velmi líbilo, ale zase ten dům nemáme nafukovací a potřebujeme, aby hlavně sloužily ty studovny k tomu, k čemu mají sloužit. Jestli to chceš nějak doplnit. No, já si myslím, že v případě Březiny, Demla a Floriana je důležité, že čtenáři opravdu mají možnost ty knihy číst. Půjčit si, vybrat si, podívat se do katalogu, samozřejmě jenom prezenčně, ale mají tu možnost kdykoliv si to přečíst. To je ta nejdůležitější funkce, kterou my máme, zprostředkovat to tomu čtenáři. A to také chtěl například Březina, aby jeho knihovna byla k dispozici studentům, veřejnosti. To je jako ten největší rozdíl od nás a třeba nějak muzea. To určitě souhlasím. A ještě mě napadá, už tady zaznělo, že pracovat s těmi osobními sbírkami je poměrně specifické a má to i svá úskalí. Jsou nějaké jiné knihovny, které mají podobné osobní sbírky, kterými se třeba inspirujete, ať už u nás nebo v zahraničí? No, jsou, ale ono v zahraničí, vlastně, nebo říkám, pracujeme v knihovně, takže pořád musíme dodržovat nějaký přístup toho, jak se s tím fondem nakládá jako z knihovního hlediska, což říkám, někdy je docela boj. Teď jsem si ho odbojovala právě u těch fotografií a kreseb u toho Kundery a u knih výstřižku, to bojuju pořád, ale spíš je to tak, jako že se ano, snažíme se dívat po různých fondech, jak s tím nakládat. Já osobně bych řekla, že mám tu výhodu, že jsem zvyklá
nebo byla jsem zvyklá pracovat s historickým i modernějším materiálem opravdu běžně, krom toho, že jsem teda 5 let pracovala v muzeu, tak běžně jako uživatel právě muzejních a hlavně archivních fondů. Takže se snažím při tom zpracování si z toho opravdu přenést jakoby z každého toho typu těch paměťových institucí něco, protože bych neřekla, že pro fond, který je i knihovna, i archiv, i něco dalšího, vlastně existuje úplně jako ideální typ paměťové instituce, protože ať už je to archiv, muzeum nebo knihovna, tak každý má nějaké to svoje specifikum, které není ke komplexnímu tomu fondu úplně jako vstřícné ve všech ohledech a vždycky je tam něco, co se musí trošičku ohýbat. Takže se snažím z těch svých, řekněme, badatelských zkušeností opravdu vybrat, co by tak pro tu, kterou část mohlo být jako nejzásadnější. Takže je tak. Dobře, děkuju. A ještě tady přistal poslední dotaz do chatu a tím bych dnešní diskuzi uzavřela. Takže dotaz od Šimona zní, zajímalo by ho, jakým způsobem probíhá nebo stále probíhá převoz Kunderových děl z Francie do Česka. Zmiňovala jste, že svazky chodí doposud. Jedná se tedy laicky řečeno, že se jednalo o standardní dopravu po krabicích, což muselo být asi finančně nákladné, nebo probíhal nějaký specializovaný a plánovaný převoz větší části fondů? Tak ten archivní fond nám pomohlo převést české velvyslanectví ve Francii, které při nějaké své cestě ho prostě dopravilo do Prahy a my jsme si ho převzali z té Prahy. Pro tu první část té knihovny, těch autorských knih a té sekundární literatury jsme jeli naším autem a s našimi krabicemi a naložili jsme si to, odvezli. A pro tu osobní knihovnu tam jsme měli přepravní společnost, kdy teda nabalit jsme to samozřejmě museli my, ale oni jenom jakoby zajišťovali ten odvoz. A to, co proudí teď, tak je většinou právě formou buď Českého centra v Paříži, anebo právě francouzského vyslanectví, teda Českého vyslanectví ve Francii, kdy oni to při nějakých pravidelných cestách prostě do Čech přidávají k tomu klasickému mezinárodnímu kargu a vozí to do Prahy a my si to vlastně vyzvedáváme tam. Jsou to většinou knihy, protože ono vlastně paní Kunderové ty autorské výtisky chodit nepřestaly, takže jednou to dochází nám, jednou to dochází jí, nebo jí to občas přijde i v 6 exemplářích. Ale někdy prostě někteří nakladatelé, když třeba dostali to licenční povolení k tomu tu knihu vydat dřív, než byla uzavřena ta smlouva, tak ještě ani netuší, že to mají poslat i nám. Takže někdy jsme jako vděční, že nám to z té Paříže přijede. Buď to přijede k tomu, co už třeba máme, tak doplníme druhý exemplář, anebo to přijede jenom z té Paříže. To byla, myslím, teďka otázka, myslím, Číny nebo Tchaj-Tchajvanu. Na Tchajvanu vydali v loňském roce kompletního Kunderu. Vlastně znovu je to opravdu za podobné té Koreji, není to jeden svazek, je to prostě kompletní Kundera ve více rozsvazcích. Tak to přijelo opravdu jenom paní Kunderové a převáželo se to vlastně přes České centrum. Takže jestli to dobře chápu, tak od té doby, co funguje vaše knihovna Milana Kundery, tak od té doby už by měli nakladatelé zasílat ty výtisky přímo k vám. Jo, vy to máte nějak ošetřené smluvně? Je to ošetřené vlastně v té darovací smlouvě, kdy manželé Kunderovi to nahlásili i vlastně té autorskoprávní organizaci, která je zastupuje při vyzování těch práv. Takže pokud vlastně od toho okamžiku, kdy ta smlouva byla v roce 2020 podepsána, tak ti nakladatelé, když žádají o povolení nově vydat Kunderu, tak už jako ví a rovnou dostanou tu informaci, že jeden exemplář mají poslat k nám. Tam, kde prostě vycházejí z toho, že mají to povolení vydané třeba dřív a teprve to realizují nebo to mějí na delší dobu, jako je třeba část té Asie, tak tam říkám, z Tchajvanu to chodí jenom do Paříže, ale z pevninské Číny to prostě chodí i k nám. Takže je to takové, jakože ještě si to sedá. Tak a tímhle dotazem bych dnešní setkání ukončila. Chtěla bych vám tedy ještě jednou vám oběma poděkovat za váš čas, který jste nám dneska věnovali a přeji, ať se vám ve vaší práci nejenom s osobními knihovnami daří i nadále. Děkujeme. My také děkujeme za pozvání. Děkujeme. Naschledanou. Naschledanou.